Svět zaplavil virus. Virus hlouposti, kdy se převážná část lidí bojí toho, co tady bylo dřív, než vůbec lidstvo bylo. A to jsou mikroorganismy. Bojí se nového mikroorganismu, nějakého koronaviru, nějakého covidu, nebo bůh ví čeho, co to je. A jak známý říká, kýhovíru vůbec, protože vůbec nevíme, co to je. A z toho strachu a paniky nastoupili vědci a vyrobili nějakou mitochondriální vakcínu, která byla vyrobena bleskovou rychlostí. Studie lékařské, které běžně trvají 5, 10 i 20 let, odpadly a lidi jako pokusní králíci neřknuli pokusné krysy, protože to nebylo ani na krysách testováno, jsou opichováni nějakou vakcínou, která působí na mitochondrie, buňky, který se jmenuje mitochondriální. Jo. Smyslem té vakcíny je, že se do lidského těla dostane kousek genetického materiálu, která se zapojí do určitého druhu genetického materiálu v lidském těle a začne produkovat nějakou bílkovinu. Aha, takže ta vakcinace, asi pro, jestli jsem to pochopil dobře, probíhá tím, že ta vakcína obsahuje nějakou jinou DNA, nežli je naše. Ano. Takže a způsobí to, že naše tělo začne produkovat bílkovinu, kterou do té doby neprodukovala. Takže úplně něco nového. Taková biotechnologie. Biotechnologie. Takže když se podívám do science fiction, tak je to výroba nového biologického druhu. Protože vlastně nevíme, jak ten organismus bude reagovat na tu bílkovinu a jestli to nebude vlastně nějaký nový biologický druh. No to poznáme z budoucnosti. A podobné technologie existují. Neříkám, že stejně, jenom že hodně podobné. Při výrobě celou řadu léčiv, a to tím, že bakterie dostanou právě nějaký kus genomu a pak se pěstují ty bakterie. Například inzulin se tímhle způsobem produkuje z bakterií, vlastně to je, co dneska dostávají lidi, některé další hormony. Jasně, já se zeptám, třeba zmínila si ten inzulin. Jak dlouho trval výzkum výroby tady tohohle modifikovaného inzulinu, který se nezískává z vepřu? To nejsem schopná říct. Tak rámcově. Já nevím. Byl to rok, měsíc? Desetiletí určitě. Tak. A ta vakcína na covid, ta se tady objevila mávnutím proutku. Tak trochu. Z informací, které vylezejí na povrch, jsme byli srozuměni, že jakýsi základ vakcíny existuje nějakou dobu, od doby SARSu, ptačí chřipek a podobně, a že teď se změnila pouze její část tak, aby vlastně působila na ten určitý druh koronaviru. Nicméně, hlavně zdravotníci, co si pamatují, očkovali na ptačí chřipku, taky jsem byla teď očkována, bylo to hrozné, během půl hodiny jsem byla vyřazena z provozu. Bylo to ošklivé. A určitě nejde o vakcínu, která by prošla klinickým testováním tak, jako se má každá jedna vakcína projít. Hmm. To za všech okolnostech. Proč se vůbec o této vakcíně bavíme? Protože tví klienti, tví pacienti, kteří k tobě chodí do poradny, vlastně zdají na konzervativní léčbu, takže všechno nějaké tady tyhle experimenty a tedy jsou pro ně cizí. Ale já jsem se všiml, že jsi zmínila, že odmítáš se starat.
v rámci poradny o očkované mitochondriální vakcínou. Proč? To je právě ten důvod, že nikdy nic nefunguje samotné. Takové to klišé, všechno se vším souvisí, platí i v případě důsledku této vakcinaci. Pravděpodobně tělo samozřejmě bude vylučovat ten spike protein, který byl určený k tomu. Nicméně všichni, co jsme prošli základní kurz medicíny, víme, že geny mezi sebou taky komunikují. Nikdy žádný gen nefunguje sám o sobě. A ani ti produkty těch genů nejsou sami o sobě prostě bez nějakého vztahu ke zbytku těla, ke zbytku chemických procesů, které probíhají. Takže jaký bude výsledek v celého kontextu tak složitého biologického systému, jako je lidské tělo, vlastně se neví. Mm-hmm. A já odmítám pracovat v situaci, kdy já nevím, co vlastně mám před sebou. Veškeré vyšetření, veškeré léčebné postupy, veškeré observace a výsledek jsou založeny na to, že víme, co máme před sebou. Lidské tělo, které je postaveno nějakým způsobem. A ve chvíli, kdy já mám lidské tělo, do kterého je zasaženo genetickým způsobem a vlastně nevím, jak je z toho výsledek, to budeme vědět tak za dobrých 5 let nejdříve. S tím odmítám pracovat. Hmm. To je hlavní důvod, ano. Že neznáš reakci toho organismu. Přesně tak. Já nevím, co z toho dostanu, když zasáhnu. Já ani nevím, jestli když ho vyšetřím, dostanu relevantní výsledek. Hmm. Takže co s takovýma, já věřím, že převážná část tvých stálých klientů, než je vůbec napadla myšlenka nechat si píchnout něco, o čem neví, co je, že to s tebou asi skonzultovali. Ano, dělá mi to čest, že mi klienti a pacienti volají a ptají se, konzultují. A aspoň prozatím nevím o žádným, který by se nechal očkovat. Jasně. No a co mají dělat ti, co se naočkovali? Naočkovali se v rámci státního zdravotnictví. Pokud mají nějaké problém, můžou ho řešit v rámci státního zdravotnictví. Jasně. Takže pro ně jsou v tvé poradní tedy dveře zavřené. Určitě. Jasně. Nevíš, co s něma. Zvolili si sami, že... Každý si bere odpovědnost za to, co dělá. A pokud lidi se rozhodnou, že prostě se chcejí nechat naočkovat, je to jejich výsostné právo, jsou to dospělí lidi, odpovědní svéprávní, můžou to udělat a potom můžou na své problémy hledat odpovědi opět tam, kde tyto rozhodnutí dělali. Já si myslím, že to je vyčerpávající a děkuji za rozhovor. Také.